Park Kavalírka je bytovým projektem, který naleznete v prestižní lokalitě Prahy 5 Košíř. Výstavbu tvoří dva bytové domy, ve kterých se dohromady bude nacházet 98 bytů. Bytové jednotky jsou v dispozicích 1 plus KK až 4 plus KK. Nadstandardní vybavení všech bytů je již v základní ceně a obsahuje dřevěné plovoucí podlahy, dřevěná eurookna, kvalitní dlažby, obklady a jakostní sanitární vybavení. Kavalírka je ale především zajímavá pro svůj osobitý ráz. Hned vedle domu se nachází stejnojmenný park, který jistě ocení všichni, kteří hledají trochu klidové zóny po vyčerpávajícím dni. V blízké vzdálenosti naleznete tenisový klub Cibulka, který provozuje kvalitní restauraci, kurty a tenisovou školku, která rozvíjí sportovní aktivity pro nejmenší. Dále v této lokalitě naleznete mimo jiné základní školu v Nepomucké ulici a mateřskou školu Duha v ulici Trojdílné. Zastávky tramvají a autobusů MHD se nacházejí jen 300 metrů od domu a poskytují kvalitní spojení s centrem Prahy. Během krátké chvíle se pohodlně dostanete k zastávce metra Anděl. V lokalitě Anděl naleznete spousty obchodů, restaurací a dalších podniků pro trávení volného času.